Je do pilety čpráko. Jasně, že to řekl, jasně, že tenhle řekne jo. Mě to vůbec nepřekvapuje. Mě vůbec nepřekvapuje, že tenhle řekne jo. Ale já jsem takhle vzal a prostě jsem mu to hodil takhle přes celou třídu na hlavu hajzlovi. Necelý. Učím od září, říkal, dobře. Učím teď od září, takže necelý. 5 měsíců. Rok a půl. Učím 3 roky. 4 roky. 6. rokem. 13. rok. Teď už to bude 15 let. 18 let. Asi 30 let. Nejhorší na tom být učitel je to, že je tam strašný čokrtku práce v pozadí, kterou veřejnost nevidí. Já sice jako mám v pracovním výkazu, že pracuji 8 hodin denně, ale nikdy nepracuji 8 hodin denně. Vždycky je to 10 až 12. Někdy despekt od lidí, kteří o tom nemají ani páru, co to je učit. Ukočírovat třídu. Energie, kterou ty děti odsávají. Založen. V těch třídách se přelejvají a je to znát třeba, když mám... Jo, jinak k tomu pracování 8 hodin denně a kolik za to mají, proč nestreamujou? Jako. Jeden den 3 hodiny, tak odcházím naprosto v pohodě, ale když mám jeden den v kuse 6 hodin, tak jsem velmi unavená psychicky. Papírování. To mě nebaví, papírování. Papírování. Že mám třeba 1 hodinu, hlavně na učňáku jsem to takhle měla, 1 hodinu pocit, že jsem snad změnila svět a 2 hodinu třeba i s tou samou třídou pocit, že to nikdy nezměním a že to jde celý do kopru. Že má velkou zodpovědnost ten učitel, musí si dát pozor i na to, co říká, i na to, co dělá celkově. Proč jsem si vybral profesi učitel? Jako já bych to dělat nemohl, já když si pamatuju, co ty vole za dementy jsme byli my, jak on u nás na škole, tak jedna učitelka dala jednomu žákovi 5 a za týden ho poslala, aby jí udělal kafe, vole. A týpek prostě vzal varnou kanvici a nachcal do ní a převařil ty svoje chcanky a udělal jí z toho kafe, vole. Já bych nemohl být učitel, ale je pravda, že občas si říkám, že bych chtěl být učitel, protože jsem takový jako chápavej a takový jako v pohodě, víš co, chábr, vole, a chápal bych ty děti a snažil bych se jim jako porozumět a nebyl bych taková mrtka, jak některé učitelky prostě jako, anebo učitelé jsou. Myslím si, že profese si vybrala mě. Nikdy mě to napadlo, že by byl učitel. Jo, to kámo, bylo... oni všichni vypadají jako hrozní alkoholici do píči. Ne, tak já vlastně každou školu, kterou jsem udělal, jak jsem si říkal, už nechci školu nikdy vidět. Školní prostředí mi vždycky připadalo takový suchý a nezáživný. Když jsem vystudoval vysokou školu, tak jsem si říkal, že to je povolání, který rozhodně dělat nebudu. Už od malečka to bylo. Tahle, kámo, to je jak jedna učitelka u nás na střední, ta zase zapíjela prášky, vole, rumem v kabinetu. Ty píčo, nejlepší, my jsme měli třeba vaření. Učitelé měli tak jako kabinet, který byl jako takový schovaný prostě za rohem. A my jsme tam šli a oni nás nechali prostě v té kuchyni a vařili jsme, kde jsme se připravovali na banket. My jsme totiž ve druháku měli takovou finální zkoušku, kdy jsme dělali banket prostě pro své rodiče. A teď jdeme do toho kabinetu, klepem a jenom tam slyšíš prostě lahve od vína, jak je tam schovávají, vole. A mají tam na stole prostě ty skleničky, víš co, prostě. To bylo šílený. Ta škola je dobrá v něčem a v něčem je úplně na píču, ale jako asi bych neměnil. Kdybych si mohl vybrat, tak jdu na hotelovku znova. Na tu stejnou. To přijde jako nejlepší práce, kterou jsem si mohl vybrat. Tohle je hrozný. Tak jsem chtěl hulič. Práci, kdybych měl čas na rodinu. A prostě jsem hledal a pak mi jedna známá v podstatě řekla, proč nejdeš učit? A říkám, jako zblázina, jako já učit. Jako... A změnil mi můj pohled na tu moji další cestu jeden profesor, který mě učil psychologii a říkal, doufám, že budete učit, protože budete skvělý. To byl první člověk. Jo, jo, to je něco jak můj táta, no, ten mi říká asi v 16. Musíš prostě se v té škole snažit, no, budeš jednoho dne pracovat rukama. A já řekl, ne. Nikdy. A to ne, že bych to neuměl, ale že mě to hrozně nebaví. Jakože fakt mě to nebaví. Jako já si umím, vole, tamhle sestavit, vole, to, víš co, to jsem si skládal sám, kámo, všechno, tamhle televizi jsem si taky vrtal sám, já to umím, jo. Já to umím, ale mě to prostě strašně sere, mě to strašně nebaví. Ale jako když je potřeba, tak to zvládnu, ale strašně mě to nebaví. Třeba dějepis je úplná píčovina a já vám vysvětlím proč. Jako na jednu stranu to je trošku občas zábavný, ale co nechápu na dějepise, je to, že je fakt na píču v tom, že v každý zemi ho učí jinak. Jo, v Německu ti asi neřeknou jako ve škole, že háčko byl úplnej píčus. Od týho jsem slyšel, že jsem skvělý. Chtěl jsem nasbírat nějaké zkušenosti, předávat svoje znalosti
a naplňuje mě to. Protože mám strašně rád práci s dětma a protože mám... Já taky. Mám rád prázdniny. Mě to k tomu dovedl ten život prostě. Prej co? Tohle mě zajímá. Resistent. Cože, počkat. Život prostě. Aktivní rezistent. Pičo, to jsem byl já. Tak počkat, pište, jestli aktivní rezistent. Co to jako znamená? Rezistent, tak to nějaká rezistence, nějaký odpor, takže nějaký odpůrce. Potuchlý křivák. Drzí hezouni. Ten, co aktivně... Kamo, ten by mě úplně nesnášel. Ten by mě úplně nenáviděl. Ten by mě absolutně nenáviděl. A dává okatě najevo, jak ho to nebaví. A tam je zase největší výzva ho zlomit v tom, aby aspoň někdy něco udělal, aby se pohnul. A když ho získám na svou stranu, aspoň občas, tak je to obrovský pedagogický vítězství. Ti, co vyrušují? Vykřikují, překřikují se a hlavně se před sebou předvádějí a ty jsou nejhorší. A nejen proto, že nedávají pozor, ale hlavně ruší tu výuku jak tomu učiteli, tak těm žákům, kteří se snaží dávat pozor. Já si myslím, že nejhorší jsou studenti, kteří nemají o tu danou látku zájem a tak ti sabotují hodinu. Kdyby jenom neměli zájem a jako tak si tam nějak chillovali, pospávali, tak to pochopíš. Ale... Hele, já si myslím, co se týče školy, tak prostě je důležitý je umět zaujmout. A je jasný, že nějaký předmět bude prostě zábavnější a nějaký ne. Ono, co tě škola taky jako... jasně jako naučí, je to, že prostě občas musíš vytrpět věci, které tě nebaví. To je třeba věc, která mě jako... To, mě škola nedala vůbec nic, co se týče té látky. Já si nepamatuju žádnou píčovinu z matiky. Nikdy v životě jsem to nemusel využít, ty vole. Jednou, a to... jednou v životě jsem měl využít matematiku. A to bylo, když jsem šel na pohovor do prodejny koberců. Ale to nebyla taková prodejna koberců jakože random, ale že tam byly jako fakt takový ty obrovský role s těma kobercema a já jsem je musel nějak těm lidem jako prodat, ale bylo to spíš, že třeba právě přišli takhle jako ze školy nebo z určitých větších jako prostorů a řekli, no mám vole tady, mám tady prostě pokoj 6 metrů 48 centimetrů na 5 metrů 42 centimetrů. Prosím vás, vypočítejte mi, kolik by měl být tohle tamto. A kámo tohle mi tam řekl na pohovoru, ať mu vypočítám prostě, kolik do takové místnosti bude potřebovat metrů toho koberce. Tak mu říkám, hele to, tak já se vám ozvu. Víš co, já jsem udělal jejich prostě taktiku. A oni, jo, tak v pondělí přijď, odejdu pryč a už jsem vlezl do auta, a už jenom v tom autě. Dobrý den, je mi líto, ale tahle práce doopravdy nebude pro mě. A řekl jsem si, ty vole, ale aspoň nejsem píča a prostě jsem jim aspoň napsal. Dal jsem jim aspoň vědět, víš co, nejsem kretén, který tam v to pondělí pak nepřijde. Je pondělí ráno, já už to mám hozený za hlavou a najednou mi přijde SMSka. Dobrý den, psal jste nám SMS... asi omyl. Kožní kolín. Takže kamo, týpek tam prostě v práci čekal, že dojdu. Já si totiž neukládám čísla. Já to prostě nedělám. Já nechápu proč, ale já to prostě nedělám. Ty prachy by byly zajímavý, ale radši jsem si vzal půjčku 70 litrů na kompa, abych mohl streamovat. Ale když ti tu hodinu konstantně a systematicky nabůrávají, tím se otáčejí, houpou, vykřikujou nesmysly, tak to fakt naštve. Pro mě neexistuje nejhorší student, pro mě existuje vždycky výzva. Já ty studenty chápu jako hádanku. Čím problematičtější v uvozovkách, čím jako větší problémy v nějakém chování, motivaci nebo soustředění jako vykazuje, tím víc mi vrtá hlavou, jak na něj přijít. Jako nevím, no, my jsme měli ve třídě takový jednoho Ukrajince a jako to bylo ještě před tou, tady vole, co se dělo ve světě, jo, takže to jsme ho prostě mohli šikanovat. To byl joke. To bylo kvůli tomu, že to byl úplný kretén a furt kradl a furt, vole, někoho mlátil a prostě to byl hrozný píčus. A já jsem měl jednou berle a doma jsem je takhle vzal a prostě jsem mu to hodil takhle přes celou třídu na hlavu hajzlovi. On jednou takhle utekl, jinak, já vám řeknu takovou jednu story.
Jeden můj známý si chtěl přivydělat prachy, týpeček, já vám zapnu ještě nějakou hudbu k tomu. Jeden náš známý si chtěl prostě přivydělat prachy a měl auto. Byl už dospělej a měl auto a bohužel nevěděl, jak si vydělat peníze. Tak co ho nenapadlo? Napadla ho jednoduchá věc. Vzít tohodle týpka z té naší třídy, jelikož tenhle týpek byl proslulý tím, že umí krást. Protože s místními spoluobčany chodili do jednoho obchodního centra krást oblečení a v kabinkách ty kódy, nebo ne kódy, takový ty, no ty pičoviny, jak tam jsou na tom, jak to vždycky oddělávají u těch kas. Tak to kleštěma z toho dávali nějakým způsobem pryč. A mýho kamaráda napadl dobrý biznis. Já je budu vozit po těch obchodech, aby se rychlejš převáželi. A víc toho poděláme. Tak je vzal do Teska, dal jim obrovskou tašku na posilování a kufr. Ten celý naládovali chlastem, utekli z toho Teska a jezdili po Kalbách, kde ten chlast prodávali třeba o 200-300 dráž, protože každý se venku chtěl nachcat. A v klubu ta flaška stojí 6x tolik, ale před tím klubem stála jenom 2x nebo 3x tolik. No, a jelikož on měl auto, tak pak se všema těma penězva těm zbrdům ujel. Pak ho teda chytli a dal jim, řekl jim, že prostě nějak jako vydělali tolik a tolik a dal jim nějakou úplně random částku, víš co, úplně píču jim dal. Nicméně to pokračuje dál. Tenhle můj kamarád u toho nikdy nebyl vidět, že jo. Jelikož nikdy nebyl v tom Tesku, nikdy nebyl na žádný kameře. Ty týpci ale jo, co se nestalo? Už se jako byli profláklí, už se o nich vědělo. Našli toho jednoho policajti. Chytli ho, on jim dal občanku. Přitom, když jim předal tu občanku, v moment, kdy si policajt vzal občanku do ruky, tak jim utek. Vzal ruce na ramena, pípo ran a mastil do hajzlu. Potkali jsme ho v autobuse, když šel domů. A mega se nám vychloubal, jak strašně podělal fízly a jak jim utek. A že mají jeho občanku. Jedeme kolem jeho baráku, projíždíme, on se směje, jak utekl těm fízlům a jenom kouknem z toho okna a tam to policejní auto přímo před jeho vratama. A kdybyste viděli z toho jeho úplně, jo, jsem mega borec. Takže to byla mega prdel. A mám potom další ještě příběh, že jsem ho doučoval angličtinu a jednou jsem tam přišel a prej ukradl mámě 2 kila z peněženky a on byl, a já jsem z něho měl strach, on byl takový hrozně drsnej, kámo, hrozně hustej, jakože. Ne, vlastně nebyl, jako reálně vypadal jak Wendigo nebo Gloom, ale prostě lidi z něho měli nějaký respekt, z nějakého důvodu. Byli jsme asi v 6. nebo v 7. třídě a on normálně jako ukradl mámě z peněženky 2 kila a přišel sem nahoru, jako k ním domů a on tam, kámo, byl prostě v rohu takhle skoulenej a máma nad ním s kabelem od počítače ho tam třískala, víš co, hlava ne hlava. No a od té doby jsem se ho vůbec už nebál, kámo, protože jsem tam viděl brečet, jak ho máma tříská, vole, káblem od telky nebo od kompa, ty vole, a spíš už jsem se mu smál. Aby ho to chytlo. Takový jako zákeřnej, nevypočítatelnej. Čiže to nemám. Mám rád zlobidla, takový jako rebely, který si jako říkají a dělají, co chtějí, tak to se mi líbí. Myslím, že já ty píčo, ten by mě zbožňoval. Já jsem byl takový zmrt na té škole. Oni prostě chtěli, ať nosíme neustále nějaký, ať nosíme společenský boty, společenský kalhoty, kvádro, ty vole. Já jsem to nenosil, já jsem tam chodil prostě ve společenských hadrech, měl jsem tu kravatu úplně roztrhla, já jsem byl takový Draco Malfoy, holky, ty vole, chápete to? Jdeme dál. Nesnáší učitele, který jsou... Dělají, co chtějí, tak to se mi líbí. Myslím, že žáci nejvíc nesnáší učitele, který jsou nestálí a nevyzpytatelný. Jo, jednou má dobrou náladu a kecá se celá hodina, druhou hodinu, bez očekávání dají test, tak to stejný je, myslím, u mě. Když vím, že tato holka je taková, tenhle kluk takovej, a když je někdo jako mezi, neuchopitelný, tak to je pro mě jako nejtěžší. Jsi pro fyzické tresty? No, v žádném případě. Ne. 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 No, v žádném případě, že lidi navzájem se nemlátí, je to v občanském zákoníku i zakotvený, že ať tam je nějaký komouš, co řekne jo, prosím. Jo! A
Jasně, že to řekl, jasně, že tenhle řekne jo. Mě to vůbec nepřekvapuje. Mě vůbec nepřekvapuje, že tenhle řekne jo. To má všechno nebo? Jo, určitě. Jo. Já se ale bojím, že... Jo, určitě. Ty nemáš úkol, ty mrtko! Ty nemáš úkol, vole! To, že jsi nenapsal, vole, 100krát za sebou, jsem skurvený píčus a nemám právo na kyslík. Jak to jsi to nenapsal? Ale samozřejmě dneska ano, komplex. Jde, no. Ne, absolutně zakázal bych je. Vůbec jako nemají ve vyspělý společnosti a ve výchově co dělat. Zároveň ale říkám, že je potřeba ty rodiče podporovat v tom, aby věděli, jak se mají chovat. Aby věděli, že když udeřím svý dítě, tak to taky znamená, ale že to dítě mi to může vrátit v pubertě, anebo až já budu starý a nebudu mít sílu, tak je potom možný, že on mě bude, to dítě mě bude chtít uhodit. Že to je něco jenom, co se vlastně vrací jako na zpátek. Nekompromisnost podle mě do vzdělání nepatří, protože je to neustále se vyvíjející proces, učíme se navzájem jeden od druhého, nemůžeš říct takhle to bude, protože pořád někam rosteš, pořád se to vyvíjí. Asi ne. Řekl bych, že umím dojít k určitýmu kompromisu. Řekl bych, že jsem, ale je se mnou domluva. Když jako vidím, že jsem udělal nějakou chybu, čem, něco, co potenciálně mohlo být nefér, pokud se shodneme, že tak bylo, tak jako uznám svoji chybu a dám zpátečku. Kompromisy, jsem ochotný přistoupit na kompromis, protože je to vždycky nějaká dohoda. Ne, dělám kompromis. Ne, já naopak mám se žáky přátelský vztah, ale samozřejmě vědí, že jakmile někdo překročí nějakou hranici, tak ten respekt mám. Jo no, třeba když ti řekne, ty skurvená píčo, tak to už asi moc podle mě. Zjednám si pořád. Nekompromisní ve smyslu dodržování nastavených pravidel určitě. Tenhle vypadá, že týpek hulí prostě denně, kámo. Ano. Mm-hmm. Pokud se ve třídě děje to, že někdo někoho ponižuje, nebo že se k němu nechová férově, tak jsem velmi přísný. Mám rád, když v té třídě jsou férově nastavené pravidla komunikace. A zároveň to je moje povinnost, taky jako učitele. Pokud si vemeš, tak do třídy chodí 30 různých žáků. Každý ten žák to má v životě trochu jako jinak. A za mě je důležitý, že se nemusí mít rádi, ale že by se měli respektovat. A zároveň to školní prostředí je jedno z nejnáročnějších prostředí, které ty žáci zažijou. Celý život už budou moct mít možnost výběru. Do jaký budou práce, do jakého budou chodit kolektivu, jaký budou mít kamarády. Ve školním prostředí se jich na to nikdo neptá. OK, beat up se, díky. Určitě. A co se z nich naučil? Třeba to zajímá. Spoustu z prostých slov, to jako... Naučil jsem se to, že i když ten student není dobrý v předmětu, který vyučuju, tak to neznamená, že není dobrý v ničem jiným. Mně se hrozně líbí, jak jsou upřímní, takže určitě jako upřímnosti, to jsem se jako... A že není špatný přiznat chybu, protože zrovna ty děti to ocení. Strašně dobrý pocit mám z nich, že už je to generace, která konečně opouští ten postkomunistický syndrom, že jsou přemýšliví, že rádi říkají svůj názor a nebojí se ho říct, že vědí, jak důležité se učit jazyky, že chtějí vycestovat do světa, takže mi to prostě dává naději, že ta společnost se prostě mění k lepšímu. Facebook jsem si založil díky tomu, že mi to řekli žáci. Instagram jsem si založil díky tomu, že mi to řekli žáci. TikTok jsem si založil díky tomu, že mi to řekli žáci. Pohled na svět mě učili žáci. To, co mě na tomhletom povolání právě baví, že mám docela velký předpoklad, že nebudu úplně takovej starý zaprděnej dědek, ale díky těm studentům mám pořád rozšířený obzory toho, co se děje. Tu možná trošku spontánnost nebo radost ze života, protože oni se radujou z mnoha věcí, které už staršímu člověku připadají, je bere automaticky. Taková ta radost možná ze života nebo ta bezstarostnost trochu to na mě přenášejí, no, tím. Z těch hodin. Naučila jsem se trpělivosti. To můžeš rozvíjet do konce života. Trpělivost. Měl jsem fotokroužek a měl jsem tam studenta, který mi chodil na fotokroužek a fotil jak pánbu už tenkrát. A já jsem mu vysvětloval ty základy techniky, ale přitom jsem okukoval, jak on fotí a jak on to vidí. On se dneska živí jako profi fotograf, fotí pro jeden časopis sportovní. Tak od toho jsem třeba okoukal spoustu věcí. A kámo, proč mu to týpek neřek? Seš fakt dobrý, kámo. Pojď prostě si třeba přidat hodinu navíc,
a prostě jako sklopím hlavu a můžeme se učit od sebe prostě, já od tebe a ty ode mě. A oni to neřeknou. Štvali tě více učitelé, když jsi byl student, nebo žáci, když jsi učitel? Jak kdo? Musím říct, že když jsem byl student učitele. Asi učitele, když jsem byl student. To bych řekl, že asi tak zhruba na stejno. Je to tak 50 na 50. Tak rozhodně učitele, když jsem byla student. Rozhodně mě štvali učitele. Když jsem byla student, tak mě štvali žáci. Teda, když jsem byla student, tak mě štvali učitelé. Adámku, a ty jsi snad prošel každou základku, vole. Mě neštvali učitelé. A tady to je na TikToku. Mě jenom strašně nevyhovovali. A paradoxně jsem si to uvědomila, až když jsem šla studovat na střední školu do Kanady, kde mají úplně jiný přístup, pozitivní, motivační a individuální. A i ty předměty si tam můžeš vybírat. A tam mi došlo, jak moc mi tady jste někdo v chatu zahraničí? Tím, jak jsem teď učitelka. Jsem se na některé svoje učitele normálně naštvala, protože jsem si říkala, proč do prčic tohle dělali, proč na těchto kravinách trvali, jo, třeba nějaký dress code, nebo prostě nějaký ty osnovy, nebo takový to nestíháme, chvátáme, si říkám, proč jste nestíhali, jo, a vidím, že si jenom neuměli zorganizovat práci kolikrát a házeli to na ty děti a hází to na ně doteďka, proto jsem na ně tak naštvaná, ne prosím vás na všechny učitele, musíš prostě učitele, to tam ukázat, jak se chlastá v Česku, no. Doslovně? Měl bys prostej, můžete. Ano, můžu být prostej. Jdi do prdele, ty čuráku. Od kluka, že chodí často na záchod, protože má... České školy. To jsem já, kámo, já jsem normálně byl u doktora v prváku a oni nás nechtěli na střední pouštět na hajzl, což je úplně bizár podle mě, jako nechápu, jak ti někdo úplně vylízaný, víš co, třeba v tvých očích, může prostě říkat, že jako nemůžeš na hajzl. No prostě jsme, nemohli jsme normálně o hodině na hajzl, fakt, museli jsme prostě o přestávkách. Mě to prostě mrdalo jak svině. Tak jsem normálně byl u doktora na nějaký prohlídce a říkám, hele šéfe, mám prostě ve škole tady tyhle ty úplně dementy, víš co, a nechtějí mě prostě pouštět na záchod, ty vole, co mám kurva dělat? A on normálně mi napsal nějaký papír, že mám nějaký dlouhodobý, nebo jako, že mám prostě celoživotní střevní potíže. A museli mě pouštět. Tak zdár.